Tuhle šumavskou chatičku každý milovník Šumavy musí znát, protože tady se natáčely v letech 78 až 80 filmy Pod jezevčí skálou na Pytlácké stezce a za Trnkovým keřem. A my jsme měli možnost se sem podívat, jak to tady teďkom vypadá. Chaloupka, kde se před více než 40 lety natáčela trilogie v hlavní roli s Tomášem Holím. A můžete vidět, že po více než 40 letech ta chaloupka vypadá furt krásně, a to díky péči majitelů, kterým bychom chtěli poděkovat za to, že nás tam pustili a mohli jsme pro vás natočit tady to video. A prosím, respektujte soukromí a nechoďte na pozemek této krásné chaloupky, a proto se podívejte tady na to video, abyste viděli, jak to tam vypadá. Mějte se krásně.